Ahoj! Jestli tohle není první video, na který si u mě narazil, tak už určitě tušíš, jakým způsobem je vhodné pečovat o svoje vlasy. Například v minulém videu jsme si totiž říkali, co všechno vlasy narušuje, zatěžuje a poškozuje a jakým způsobem to vlasům dodávat běžným mytím nazpět. V tomhle videu si řekneme, jak vlasy chránit navenek, ale taky jak je upravovat, a to díky použití vlasového stylingu. Co to vlastně je styling a co všechno se sem řadí? Já bych definovala styling jako bezoplachový produkt na vlasy, který o vlasy buď pečuje, upravuje je, anebo je chrání, anebo v ideálním světě kombinace těchto tří. Patří sem samozřejmě laky na vlasy, tužidla, gely, pasty, ale i suché šampony, vyhlazující spreje, vlasové oleje, séra, vlasová mléka a loušny, texturizační spreje, pudry a v neposlední řadě termoochranné spreje. Podobně jako u šampónů, kondicionérů a masek máme nespočet možností a poměrně velký cenový rozsah, z čeho takový styling vybírat. Jak se v tom máme tedy vyznat? Řeknu vám, co od kvalitního stylingu očekávám a chci já. Za prvé, aby fungoval, za druhé, aby svou funkci plnil co nejdéle a zároveň, abych ho pohodlně smyla při dalším mytí, tedy aby ho jednoduše rozpustila voda nebo jemně čistící šampon. A to je kámen úrazu. To jsou totiž důvody, proč u mě v koupelně styling z drogérky nenajdete. Neříkám, že úplně všechno z drogérie neudělá slibovaný efekt, ale právě to, jak dlouho efekt vydrží a jestli mi to vlasy neslepí, třeba i na několik týdnů dopředu, je pro mě stěžejní. Nejednou se mi u klientky stalo, že mi barva na vlasy nechytla přímo v pěšince, čili na místě, kde ty šediny chceme vidět nejméně. Vlasy sice měla čerstvě umyté, ale nebyly čisté. Suchý šampon, tužidlo nebo lak z drogérie se může tvářit nevinně a můžeme mít dojem, že když používáme kvalitní šampon a kondicionér, tak to stačí a za tyhle věci navíc není potřeba utrácet nebo je nějak řešit. Opak je ale pravdou. Spousta produktů totiž na vlasech zanechává nános, který nerozpustí voda a často ani běžný šampon. A je jedno, kolikrát po sobě ho použijete. Prostě nemá dostatečně silnou čistící schopnost. Takový nános ze stylingu potom může vést nejen k již zmíněnému příkladu se špatně uchycenou barvou na vlasy, ale i s rychlejším maštěním vlasů a špramínkováním, svěděním vlasové pokožky, suchými a krepatými délkami vlasů, do kterých se nedostává péče a časem chřadnou, samozřejmě i lupy. A když se budeme bavit o zanesené vlasové pokožce, tak tam největším problémem můžou být samozřejmě zanesené vlasové váčky, ze kterých nemá vlas šanci růst naplno. A můžeme si zadělat třeba i na vypadávání vlasů a lupy. Podtrženo sečteno, do kvalitního vlasového stylingu se za mě rozhodně vyplatí investovat. Oproti péči na vlasy vybrat si styling je jednodušší. Koupí produktu to ale nekončí. Je to ještě o správném množství a aplikaci, ale i o momentu, kdy jaký produkt na vlasy přichází. Často ti totiž nebude stačit jenom jeden produkt. A v takovou chvíli je velmi důležitý dodržet správné pořadí, jak produkt na sebe vrstvíme. Není to tedy jen o šikovných rukou, ale i o porozumění produktům, se kterými zrovna pracujeme. Není potřeba z toho ale dělat raketovou vědu. Bude stačit, když si zapamatuješ jednoduchou logiku. Pamatuj si, že je to jako s pletí, když se líčíme. Nejprve dáváme krém, čili cokoliv, co zvláčňuje a pečuje. To dáváme na pleť jako první. A to i na vlasy. Když zůstaneme u líčení a vlasů, tak teprve po krému přichází na vlasy i na pleť nějaká podkladová báze a teprve finálně make-up. Podobně je to i s vlasovým stylingem, takže vždy nejprve pečujeme, regenerujeme, potom teprve vyhlazujeme a nakonec dáváme produkt, co vlasům dodá objem, texturu nebo extra dávku tepelné ochrany. Samostatná tepelná ochrana jako štít přichází na vlasy vždy až úplně jako poslední. No, proč to tak je? Proč si nemůžu dát na vlasy nejdřív tužidlo a pak až vyživující sérum? Nebo nejdřív lak a pak až lesk? Tuživost v produktech totiž rozpojuje voda a změkčující nebo zvláčňující složky. Takže na vlasech zůstává pomyslná tíha produktu, ale stužená pouta jsou rozpoutaná. Takže netuží a vlasy nám akorát rychleji splihnou a skrepatí. Stylingové produkty nepoužíváme jen ve chvíli, kdy chceme nějak měnit vzhled a upravovat je. Mohou nám plnit hlavně ochrannou funkci, a to před tepelným i environmentálním poškozením, UV zářením, mechanickým poškozením při česání, sportování, jakýmkoliv pohybem
A to i během spánku. Jo, i během převalování se, během spánku na polštáři dochází k namáhání vlasů, protože se vlasy třou o sebe, ale i o látku polštáře, což může ošoupávat šupinky, kutikuly. A aby se tyhle věci neděly, dávám do vlasů po umytí styling, abych vytvořila kolem vlasů pomyslný štít, který tyto zmíněné problémy vztáhne na sebe. Protože se často setkávám s tím, že někdo používá super produkty, dává do toho spoustu peněz, ale špatným použitím produkty vůbec nemají šanci zafungovat tak, jak výrobce zamýšlel a vlastně nejsou spokojení. Tak abychom nezůstali dneska jenom u povídání, mám pro vás i názornou ukázku na vlasových modelkách s různými typy vlasů a různou problematikou, tak se na to jdeme podívat. Teďka bych vám ráda ukázala produkt, který je vhodný na takovýhle už jako trošku použitý vlasy. Řekněme, když buď máte 1, 2, 3 nebo i víc dní nemytý vlasy. A říkám tomu takovej suchý kondicionér. U suchého šampónu víme, že když se ho dáme na vlasy u vlasové pokožky, tak nám pohltí mas a vlastně vypadají ty vlasy čerstvě umytě. Ale to nám neřeší problém třeba takhle už nějakých trošku suších délek. Často to můžeme řešit třeba olejem, ale u oleje je problém, že často to člověku třeba zmastí vlasy. Na to je právě skvělý tady ten sprej, který je takový jako kdyby olejček ve spreji, taková olejová mlha, ale nezamastí to ty vlasy vůbec, nezatíží je to a proto tomu říkám suchý kondicionér, že to udělá takový efekt čerstvě umytých a vyhlazených vlasů. Tak se na to jdem podívat. Dobrý je ty vlasy rozčesat, klidně i před samotným použitím toho spreje nebo až s tím. Já si takhle na aplikaci tady těch produktů vždycky beru štětinový kartáč, nedělám to s nějakým jenom plastovým, protože ty štětiny mi pomůžou roznést tu péči vlastně po celém tom vlase. Dávám to vždycky primárně takhle do těch středních délek až konců. A vlastně můžete vidět, že instantně během chviličky se to krásně zatáhlo. Když si sáhneš. Wow. Je to znát, že? A stačí maličko, ale udělá to fakt jako hrozně moc. Tak úplně super, krásně to zahladí. Jako čerstvá foukačka. Když teďka máme zahlazený celý ty dílky, krásně se lesknou, jsou takový napitý, tak si uděláme teda i trošku objemu texturizačním sprejem tady v té části, trošku zdvihneme ty vlasy. Odděluju si vlasy zhruba po nějakých 2 až 3 cm pramenech a dávám to jak na tu spodní vrstvu, tak na tu vrchní. Texturizační sprej je takový zajímavý produkt, protože on je to vlastně suchý šampon a lak na vlasy v jednom. To znamená, že je to vlastně pudr ve spreji, ale zároveň má v sobě i fixaci. A tady na tom spreji je příjemný, že není v těch vlasech jako příliš hrubej, ale trošku tam cítit je. A vidíte, co to dělá, že to vlastně zanechává ty vlasy v pohybu a příjemně se nám vlastně vyvážil ten objem v těch dílkách s tím objemem i u té hlavy. Takže nám můžete poprosit, jestli by si sáhla do těch vlasů a navnímala si to, jestli ti to je příjemný. Trošku se to zdvihlo, je to takový paráda. Takže to je texturizační sprej od Label M. Tady Zuzka má takový poměrně typický vlasy, co k nám přicházejí do kadeřnictví. A to jsou krepatějící se vlasy, které si klientky snaží narovnat, ale furt se jim dokola krepatí. Zuzka má totiž přirozeně vlnitý vlasy a přirozeně vlnitý je nosit nechce. Protože samozřejmě, když se ty vlny, vlastně, když se jim nejde naproti a vyloženě se nestylují do těch vln vlastně každý mytí, tak se vlnějí tak nějak jako, jak se jim zrovna chce. Já jsem jí doporučila tady ten vlasový outfit. Šampon a kondicionér z řady Royal Yuzu, který je vyhlazující a je skvělý v tom, že má v sobě technologii, stejně jako styling, který budu aplikovat, která je vlastně hydrofobní. To znamená, že jakmile to dáme do těch vlasů a Zuzka třeba půjde ven a bude třeba jenom trošku vlhkosti, tak kdyby to neměla v těch vlasech, tak ty vlasy okamžitě skrepnou. Ale tohleto vlastně udělá kolem těch vlasů štít, který tu hydrataci vlastně nepustí do těch vlasů, ale odrazí ji ven. Takže za prvý dodáme do vlasů hydrataci, která je velmi potřebná.
u takhle vlnitých vlasů. Ukážeme si, jakým způsobem vlastně budou vrstvit jednotlivý styling. Takže teď si jdeme vlasy umýt a vrátíme se zpátky s turbanem na hlavě. Vlasy jsem si umyla šampónem a kondicionérem pro krepatý vlasy, čili proti krepacení. Před aplikací toho stylingu vždycky vlasy lehce prosuším ručníkem. Jako první budu dávat protein spray, což je spray, který má v sobě nejenom teda protein, ale i hydrataci. A je to moc příjemný produkt, který já dávám vlastně úplně všem. Další dva produkty jsou teda z řady Antifrizz. Pro Zuzku jsem vybrala vlastně tyhle dva, nejenom jeden z nich, protože řešíme to, že na jednu stranu do těch vlasů potřebujeme nějaký silný kalibr, a to obzvlášť tedy v té části od culíku dál. A v téhleté části já chci taky zkrotit ty poletující krepatý vlasy, ale nepotřebuju tam takovou velkou sílu toho produktu, takže na to bude vhodnější tady ten spray a tím i začnu. Oba ty produkty pomáhají hrozně dobře rozplétat vlasy, čili vhodný pro ty z vás, kdo třeba jakmile si umyjete vlasy, taky máte hnedka zacuchaný, tak protein spray jednoznačně a Antifrizz můžete doplnit. A teďka si budu dávat teda ten balzám. Není to vlastně jako mastný olej, ale je to taková sametová konzistence. S tímhle produktem doporučuji to nepřehánět. Na takhle hustý vlasy jsem dala jednu pumpičku. Klidně můžete zkusit nejdřív jenom půlku pumpičky a spíš postupně přidávat, protože se může snadno stát, že to s ním přeženete a že to v těch vlasech bude hodně cítit. Abych si ty vlasy vyhladila, nebudu používat teda jenom plochý kartáč, ale hlavně kulatý kartáč, který mi vytáhne ty vlasy do tenze. To znamená, že já díky té foukaný dokážu ty vlasy fakt krásně vyrovnat, jako kdyby byly vyžehlený. Tady Kačka má hodně jemný vlasy a proto jsem si ji vybrala na ukázku foukaný do objemu za použití produktů pro dobrý objem. A my už jsme se s Kačkou jednou viděli, bylo to minulý týden na mém školení a já už jsem na ní tyhle produkty vlastně ukazovala a jdem to zopakovat. Tak vlasy máme umytý šampónem a kondicionérem pro objem. Zvolila jsem Organic Orange Volumizing řadu od značky Label M. Kačka se zmínila, že má pocit, že se jí trošku lámou vlasy, protože je má zesvětlený, tak je potřeba do vlasů dávat vždycky protein, takže samozřejmě zase volím proteinový spray. Když už jsme u zesvětlených vlasů, tak chtěla bych k tomu jenom zmínit, že často třeba lidi mají pocit, že po zesvětlení mají poškozený vlasy. Ono všechno zesvětlení poškodí vlasy, tak to prostě je. Ale je to spíš o tom, jak potom se k těm vlasům chováme. Co těm vlasům dáváme, jakým způsobem je češeme, jestli aplikujeme masku, jak je foukáme, jestli třeba náhodou moc nežehlíme nebo nevlníme. A to všechno potom samozřejmě ty vlasy, které jsou zesvětlený nebo nějakým způsobem narušený už chemicky, tak vlastně projevují trošku rychleji. Čím jsem chtěla říct, že to není nutné, že by třeba kadeřník udělal špatnou práci, ale je pak hrozně důležitý, jakým způsobem se k těm vlasům chováte doma. Teďka potom, co jsem dala protein spray, tak budu dávat objemový tužidlo. Tohle je takový hodně speciální, protože se dá dát jak ke kořínkům, což vám ukážu rovnou. Že to můžete napřímo krásně aplikovat k té vlasové pokožce, anebo se to dá do celých vlasů. My budeme objem tvořit primárně v korunní části hlavy, takže já tady v těch nižších vrstvách to dám spíš jenom do těch dílek, aby mi držely vlny, které budu Kačce foukat. A vlastně až tady nahoře, kde chci ten objem, tak to dám, až to naláduju prostě k těm kořínkům, z dálky posprejovaný celý vlasy a zase to do těch vlasů začešu. Tak jo, a jdem foukat.
Doufám, že teďka už v tom máš jasno a že se ti video líbilo. A jestli tomu tak je, tak budu moc ráda, když mi dáš komentář, like, anebo se podíváš na moje jiné sociální sítě. Nejaktivnější jsem na Instagramu, kde se můžeš těšit na daleko víc tipů a budu se těšit zase u dalšího videa. Ahoj!